Dobrý den lidi, zdraví vás Gry u dalšího videa a tady to video je koop z portálu a jsem tady s Dušanem. Ahoj. Kterýho můžete znát asi z YOLO sérií a tak vůbec. Už jako jedný série, možná bude víc. A každopádně máme oba dva už něco nahráno v portálu, ale pojedeme to od začátku. Já si zdaleka všechno nepamatuju, co ty? Víš čo, jako já jsem to hrál docela dost lidmi. Měl portál byla moje srdcovka jistý čas. No a takže uvidíme, jak nám to půjde, možná pojedeme rychle, možná ne, a vůbec nevím, jak to bude ani vycházet a jak to celý bude, každopádně. Je to for fun. Je to prostě for fun, ne? Kolik si říká, že hodin? Půl jedný? Půl jedný ráno. Nevěděli jsme, co dělat, je normálně jakoby týden, není žádný víkend, nebo tak jak jdem točit. No, protože jsme jela prostě. No, a jdeme, takže, tady to je zatím docela lehký, ne, takže asi tam běž. No jo. Počkej, dobrá, jdem tam. A ty tam stoupni a co to udělá? To musíš ty vidět. A počkej, a jdu sem jako za tebou a jsem udělám tohle, ne? Mhm. Nebo ne? Ahoj. No, teď můžu... co jako? Počkej, teď to tohle teraz jako... na to druhé stupíš, no. Tam les? A teraz ty počkej a teraz já urobím tu. A tu. A jdeš. Já vůbec nevím, kam si dá tu druhou. No choď. Je tady někde, jasné. Dobré. Takže první to jsme zvládli. Doufám, že vždycky to načítání nebude trvat dlouho, protože víš, jak to myslím. Já mám jako, co se týká ramek, tak mám rychle, takže načítám mi to aspoň. Okej, a nevíš, co se dělají ty gesta? To pamatuju ty vůbec. Kvěčko držíš a hore si vybereš potom. Okej. Tabom potom vidíš to, co já vidím. Nice. A naopak. Čekám stejně na vašeho partnera, takže to je úplně jedno. Aspoň doufám, to nebude jak dlouho, jednou jsem to hrál s kámošem, vždycky jsem čekal tak půl hodinky, jsem vždycky šel na kafe. No, už to jde. A šli jsme hrát, jo, paráda. Já nevím, máš taky shitty komp. Dobrý, v pohodě. Stlač to, dobré, jdem tam. Utíkej. Co to bylo? Já. Běž. Teďka mi se měl dát červený tam, dej no, to. No, teraz to je který. Ah, dobré. Dobré, nice. No jde, nám to celkom rychle, to je fajn. O, takový guest už mám otevřený. Pojď, no. Čo ma držíš? Byl haj? Jo. Nice. Počkej, co tady ještě mám dobrý, počkej. Počkej chvíli. Já udělám něco hrozně dobrýho. Ha. Ne. Fuck you, Dušan. Kopnu tě do gulí, počkej. Blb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 l
To tam ještě je dobrý, počkej, tam ještě. High five. Já už chci jít, jdeme. Dobré, pohlej, kašli na to. Tak. Tak teraz musím naraz tlačit. To si pamatuju, no, jasně. Takže, 3, 2, 1, teď. Mám. Ale ta gulička. Ty hovado. Je zatím nám to docela jde rychle, řekl bych. Až no, moc to rychle. Dáme rychle. Za chvíli myslím, ale se zasekneme, jak se znám, takže... Obudeme tam tak 10 dílů, víš co? A pak se teprve posuneme někam dál, ale mě štve, že se také musí vždycky načítat znova celý prostě. To je škoda. Někdo mi píše na Skype, ale nechce se mi tam jít, ale jdem tam, lebo jsem dobrý člověk. A je to peško. Dám, že dlho. Dlho? Co dlho? Já se mi pýtl, dokedy budeme točit. Tak jo. Chce hrát Vovče, víš? Jo, takhle. To je takový to, co já hraju. Čo robíš? Přestaň. Alá. Alá. Mám ti to zabrať? A fuck. Alá. Přestaň, nebudeme nikdy, přestaň. Dobře, já urobím tuto. A rovno tuto a nemůžu, počkej, no. A teraz ty. Tak jo. A jdeme. Oh. Asi piči. Ty máš takovou sexy vlajku, já mám takovou čapku. Co děláš? Co možná udělal já, no. To jsi urobil ty. Já jsem, čím se ukazuje takový to ukazovátko? F-kom. A jo, už to funguje. What? Je to držíš, tak máš časovač. No, to je to taky masakr, ty očum, hele. Pamatuješ si tady to? Jestli to si pamatuješ, že jsem ano, to ano, ano, budeš choď po tu krabicu. No, no, a teď teraz čekaj, zabij hen těch debilov, to je to sklo. A těch dalších, no. Monster. Nemůžeš tam někdy držat, oni zhoria už. Dobrý, tak, monster. Teraz to namír na hento, na tu krávinu. Ježíš. Takhle, střel to rovně, ty jsi hlupák. Jdrž. Takhle. No?
Ale na to. Ale dal jsem to hen tam ještě, chápeš? Ne, ne, ne. Nechápem, ale jo, funguje to. Tak čus. Počkej, ještě hen tam jsme. Ou, co někam vypad. What the f... Cuk? V cuk? Tak jo, zatím mám to docela hodně rychle. Nevím, střílej. Já doufám, že budeš slyšet přes tu hru. A no, mohl bys si to je tichše. Dobrý, tak teďka už asi... No, můžu, no. Ale já tam docela dost potichu, takže... Doufám, že teda si byl slyšet do teďka. Mhm. A se zase to načítá, to je... No. Ale zase si čeká na vašeho partnera. No já už to budeme za chvilku. Dušané, toč tou klikou, šup. co to je? Ne, jsi debil. To jsi dělal ty? Ne, debil. Já mám vlaječku, fuck you. Ježíš, jdeš tam ty, alebo já? Kam? Kde běž ty? Bečes. No me... Ne, troll to, okej? Okay? Okej. Okay. To já neudělal schválně. Jsem to jenom pustil, víš? No pak ty krypel. Nech tě bej. Já to neudělal schválně. Ne! To bylo úplně neumyslný. Je, to jsou tvoje pozostatky. Ježíš. No pojď. A přestaneš. Víte, já jsem to neudělal schválně. Přeskoč to. No. Ještě vyšší. Se bojím úplně co dělat. Dí. Pozor, pozor, pozor. Ah, fuck. Byle svém. Ty jsi ta... What? Nemádi, ježišmer. Co jsi udělal? Ty vůbec nevíš, co jsi udělal. Běž do výtahu. No. To stojí jak na banán čekáte. Měl jsi nechat jeden portál venku, kámo. Však to je jedno, věta, no aj tak dostřelím. Keď dáš ten nony hore. No ale aby ses dostal rovnou ven, víš. Dostane, veď, čo sa bude, že tam je voľný ony. Tam je jedno okno. Počkej. Tam jedno okno chýba. Uvidíš. Já vím, ale víš, jak jsem tam myslel, jakoby, že bys teď nemusel probíhat zpátky. Já vím, ale tak keď jsem to obsral, tak čo nerobíš? Nerobíš nič. Nemáš portál, nezrobíš nič. No hoď to tam. Ber. Děkuju za tvoji kocku. Počkej, nemůžu, já už ji mám. Teraz jak se tam já dostanu? No skoč dolů, ne? Uiii. Awesome. To jsem obsral. Tak budu svařovat zatím. OK. Se schovám za to, aby jsem nebyl vidět. Střelám po tebe. Prestaň. Dobře, sorry. Fuck you. Počkej, tamhle to má vířit. Co děláš? Jo. Ne, to jsem nechtěl. Ne. Ne, já to vystřihnu, kámo. OK. Musíš mi to připomenout. Já si na to vzpomněl. Očka, on nám to teda vymaže, víš? Sakra, to jsem úplně nevěděl. Ještě prestrhni to tu nějak, že padlo nám to, že jdeme dělat. No vlastně, ne. A jenom vytřímu jsem to jedno slovo nějak, to jako nebude slyšet náhodou. Ne, jsi to... Jsi vymazal tu kocku. Tak ji tam vem a zastřílej si s ní. Ty jsi debil. To je moje kocka. Tak nech je. Ne, to je moje kockaš. Tak nech je. Fuck. Ty poběžíš nebo kdo poběží? No, pojďem já. Ty debil, prestaň. Ty nejdeš? Jdem, ale tak to měříš po mně. No co to na tebe, ne? Počkej, to si mám dát dole a hen to hore. Jo, nějak tak. No, čo nej? Počkej, já počkám, až trochu vyjedeš vejš, ne radši. Mhm. Aby to jako jistější. No jdeš. Ne, ale ne úplně. No tak jasný, že tě nenechám narvat do stropu. No, jdeš? Ot, ot, ot. Jsem spadnul dolů.
Oh, fuck. Počkej, já ti to musím teda story hodit. Ty mi tam musíš, nevím. Něco musíš udělat. No jdeš. Kam Počkej, jdu? hodím ti tam Já už to žlutý. vím, už vím, už vím, už vím. Dobrý. Tam ti tam žlutý. Úžasné, děkuji. A taky, ne, nesmím to už říkat znovu, co střídat nechci. But... Já vím. Taký kombíčka hrozný. A jdeme do dalšího levelu. Nevíš, kolik je tady celkově levelu? Já taky ne. No ale tak jde nám to rychlo, takže to na jeden part bude určitě. To bude. By the way, dneska vlastně před půl hodinou, teda vlastně ještě včera, byl stream, že jo? A docela to bylo epické, takže vlastně záznam tady máte už na YouTube. To je tak dobrý, to myslím tak dopředu, víš co, kdy vlastně co bude. Awesome. Tak. Já furt někam letím. Ježíš, tady ten nemám rád, tady to. No, toto, keď, ale toto se dá úplně dosrat, že už potom budeme muset jít znova. A ne, že to je úplně prostě nesmyslný hrozně. Ty hovado. To jsem proběh, sorry. Bo ideš potom to, sice je to na kop, ale já to dokážu dát sám, počkej. No, a jsem. Teraz nerobíš, Kdo mi zničil ten portál? Ty jsi si ho zničil. Ne, ty jsi mi ho zničil. Teraz ono nás to zničí. A já, a teďka, no, se musím nějak schovat. Schovej se někam, Dušane. No. See you. Jsem schovaný. Schoval ses taky? Mhm. Čau. Čau. Nech mě bejt. Jo, neucítím bolest, ale stejně nechci umřít. Žiju, zatím žiju. Už ne. To jsme dali jakoby první jakoby část, jo, říkáš. Je to možné. Já nevím. Já ti těž nevím povedať takto. Tak to by si ale měl, lebo nechci stříhat znova. Co to by mě zajímalo, jestli někoho napadne, co jsem tam řekl, jo. Já si to teda vystříhnu. OK, nice. Kde je dvojka? Tamhle. No jo. Mehehehe. Toto máme obi dva, no já mám iba polku, no. Ty máš iba polku, já mám celou. Lebo nikdo nechcel ísť ďalej za mnou. Proč ne? Jich to úplně nudilo, já jsem všetko riešil za nich. Ty takhle, tak počkej, to potom budu řešit všechno za tebe. Těž se, Love you so. Stejně ten portál je docela top, ty. Je to pecka, no. Však to dostalo 99. A víš to. Z čeho? Percent jako hodnotenie. Metacritics, nebo? Čoho? Metacritics? Například. Když už si tam udělám jeden portál, tak mi ho nemusíš ničit. Bys... Dobře, no, jdeš první. Co tam co tu děláš? Dobře, já ty jsi kakrý. Dobře, jdem hore a urob mi tam ty portály, nebo high kick. Urobím tě, no, high kick. Já jdu nahoru, pozor. Já ti nespravím nic, čau. ale, jako by se sám dostal dál. Ano. A pěte. Ahoj. Pádi dole. No, to jsem vyhrál. Kamerka. Lebo jsem hajkikoval. Ne, toto ne. Co to je? Toto vím, že jsme s Bučem robili dlhší čas. Ne, to je chvilka, koukej, hele, koukej na ten sláš. Aha, tak to. Já jsem mu nic nerozuměl, mám ještě tady ten starý mikrek. Hej, koukej, takhle. Teďkon ty mi to dej semka. Někam tady, tamhle. A dolů. Tady dolů. Počkej, jej, aby si vyletěl. Hala, ano. Hala. Chápem. Aha, to... teraz ty mě to jisté. Ale sem. Si to dám. Kam? Počkej, já si to hodím sem. A já si to vím sám naměřit teraz. Sem. Počkej, čo to mám dole? Takto. A yeah. Nice. Na to vstoupneme oba dva. Vypadne koule, hele. A je to. To jste dělali delší dobu tady to? No, alebo tak buď mi nič nerozumel, teda já jemu respektive. Ale tak teraz jsme konečně normální mikrák. Ne, tady to není ještě těžké, kam potom budeš být úplně takový super těžký tohle. Who cares?
Jo, ty paní, nepovídej nám. Dej nám další level. GLaDOS. Gladiátor? Gladiátor. Gladiátor. Je světný boj. Já už vím, proč máš oranžovýho toho panduláka v portálu. Protože máš rád mrkve. Anna. Ty buď ticho, hej s meruňkami. Fuck you. Tak a doufám, že se vám tady to video líbilo. Tady ten pár tady končí a uvidíme se u dalšího videa, který bude snad brzo. No vlastně my ho budeme točit asi teďkon, ale vy ho uvidíte snad brzo. Takže se mějte a počkej, zamáváme. Dobré, počkej. Čau. Já mám mávání. Chceš něco povědět? Já mám dance. Ano, ještě chcem povědět, že ty jsi modrý preto, lebo jsi víc Viagry. Ale tak čau tě. Co? Co to je za smysl? Tak jo, takže se mějte a čau.